Čau všichni, dneska jsem tu s Kovim. Ahoj, tady Kovim. A připravili jsme si pro vás Thinking Challenge. O co v něm půjde? Jde především o to, že tu máme 8, tady vlastně 9 konzerv a máme z nich sloupané etikety a máme na nich napsána jenom taková zajímavá číslička, která tady máme v misce. Takže kdo si vytáhne třeba jedničku, vezme si konzervu s nápisem 1. A už jsme před chvíli natáčeli jeden challenge, What's in my mouth challenge, a ten najdete na Kovyho kanále, takže se tam určitě nezapomeňte pak jít podívat. Ale až po skončení tohoto videa chvilku počkejte, teď se pojďte kouknout, co máme v našich konzervách. Losuji. Takže já mám začít? Jo. Je to těžký výběr. 9. Oh. No to si děláš srandu. Ta-da-da, vážení přátelé, je to kukuřice. No fakt super. Takže, můžeš si losovat, Martine? Tak já mám něco hoče strašného 7. Sakra. To smrdí. Yeah. Já jsem rád, že to nemám. Žampion. Vypadá. Takovej krásnej. Přeji ti hodně štěstí. Zlom si vás, teda nezlom. Fakt. Jsi v pohodě? Tak to bychom měli šampiony, vážení přátelé, já si myslím, že tohle se povedlo. Fuj. Super. Je to něco dobrýho. Je to něco strašného, prosím. Je to něco dobrýho. Trojka. Jahody. Možný. Jadada. Jedničku. To bude něco dobrýho. To je to aloe vera. Aha, tak už víme. Tak vážení přátelé, to je aloe vera, kterou jsem kupoval já v nějakém obchodě. To nebude špatný. A jsou to kostičky aloe vera v nějakém medovo-citronovém nádoru. To je hrozně dobrý. A je to dobrý. Mňam. Obávám se, že teď už neukočíruju ty dobrý věci. 2. Jasně, dobrý, v pohodě. Vážení přátelé, máme tu fazole v úžasném, výborném, rajčatovém nálevu. No. Úplně dobrý nejsou? Jsou. Ach jo, proč, sakra, proč nemůžeš mít nic hrusnýho? F? Jo, 4, dobře. F. Kočičí žrádlo a máme tu úžasné granulky ve skvělém nálevu, doufám, že si kupoval nějaký kvalitní. Kočičí žrádlo? Dobrou chuť. Dobře. Tak myslím, že tohle mluvilo za vše. Plivnul jsi to do toho svýho aloe vera, takže to už si nedáš teďka. Dobře, takže jaké jsou pocity z kočičího žrádla? Věřím, že tě moc chutnalo, vypadlo to nádherně. Ven z mýho domu. Tohle byla jedna ze 4 plechovek, který kupoval. Vás všechno dobrý. Nechci si dát ještě trochu kočičího žrádla? Ok, kde jsou ty lístečky? Česká nebo devítka? To se neví. Ne! Ne, víc pálivých věcí už ne, prosím, snažně tě prosím, pane bože. Dobrý. Nepálí. Prostě mě nepá... Dobře, teď házeš. Ta mrcha. To je to těžký trén, já dneska mám se tváří. Já nepálím, spolkni si mě. Spolknu. Dobrý, v pohodě, že... Jo. Máš to. Ty, kdybych odjel do Mexika, oni mi tam naservírovali nějaký talí se tváře, že se tohle ještě neznáš, tak jim řekl, tohle to teda dobře znám. Ježiši. Ale bejt tebou bych se teďka tak neradoval, protože jak moc dobře víš, teď už tam žádná dobrá není. To je v pohodě. Už jsou tam jen 2, takže je to opravdu těžké vybírání, koukejte na Martina. Ano! Martin vytáhl číslo, co to je? Je to 5? To je hrášek! Jo! Hrášek! No mají hrášek. Máme tu poslední konzervičku, kterou načneme oba. Ši, co to je? Tak ale fuj. A já bych měl návrh za to, že já jsem měl všechny ty špatné věci. Ne, to já už... Kdy si Kovy mohl dát jednu lžičku z tohle
to. Proč? Já za to nemůžu, že jsem, že umím vybírat lepší papírky než no, ty. No, no, tak prostě jako, chápeš. Co to do... Co v tom dělá párek? Jako, jsem frajer, ne? Tak jako pohoda. Prostě, prostě vezmu, ne? A... Fuj. Tak to... No fuj! To musí být tak nechutný. Fuj! Co v tom dělá ten párek? To nedává smysl, ty chuťte k sobě nemůžu... Milý Martine, přeji ti dobrou chuť. Bylo to opravdu skvělé. Že? Martin se pobleje. To je prostě sráb, že ho zatme se na nose. Ale už. Tvůj výraz vypadá tak jako, že to je dobrůdka, pane šéf kuchaři, moc se vám to dneska povedlo. Co jsem vařil, Láďa Hruška, ty vole? No ale mě chutně zvracejte hutně, to zná přece. takže já jsem si tu pro vás dneska připravil nový recept. Tentokrát to máme páreček s úžasnou červenou hmotou. Stačí vzít pouze trošičku slizu, přidat do ní červenou barvu. Takže opravdu je to za 0 korun, vážení přátelé, levně a chutně, koukejte. Já tady zkusím takový malý rozhovor s náhodným mým kolegou, samozřejmě z práce, který to ochutnal. Jak ti chutnala moje nejnovější věc? To jídlo bylo neskutečně dobré. Mám takový pocit, že v tuto chvíli půjdu a doporučím ho všem svým kamarádům. Takže tady vidíte, jak opravdu levné a chutné jídlo chutná i mým kolegům. Děkuji vám za pozornost. No, každopádně, to nic nemění na tom, že jsme právě dojedli 9 chutně nechutných konzerv. No ty máš fakt co říkat, co? No to teda po tomhle mám, ale to jsme si dali oba nakonec, takže jako dobře. Nedoporučujeme zkoušet to doma, nebylo to dobrý. Takže děkuji, že jste se teda podívali na tohle video se mnou a s Kovem. Doufám, že se vám na rozdíl ode mě to, co jste viděli, líbilo. No a určitě se nezapomeňte podívat na druhý video, který jsme před chvílí natočili, to What's in my mouth, taky docela sranda, takže bude to na Kovyho kanále. Odkaz máte v popisku. A nebo klikněte na můj obličej, prosím. A nebo klikněte na jeho hlavu, jo? Každopádně se asi sluší říct, že pokud se vám video líbilo, dejte dislike! Špatně. To nechápu. Určitě se nezapomeňte kouknout na moje sociální sítě, protože tam přidávám spoustu zbytečných informací. A u dalšího videa čau! Barumc! Ne.